protihradní stráže, čestné stráže a ústřední hudby armády České republiky jsou nastoupeny k zahajovacímu ceremoniálu Czech 2018. Děkuji. Jednotky na můj povel, jednotky pozor, směr přímý, nejen, od! Nastoupené jednotky, pov! Pozor! Pravo! Stoletům od založení samostatné republiky právě začalo. Víme teď čelo přehlídky. Úplně jako první pochoduje velitel pozemních sil a velitel této přehlídky generál major Josef Kopecký. Pak jsme viděli jednotku hradní stráže, čestnou stráž armády České republiky. Tady vidíme čestnou stráž ozbrojených sil Slovenské republiky a hned za nimi vidíme už zmiňované delegace států, které přijeli pozvání. Jako první pochoduje Francie. Druhé vidíme zástupce britské armády. Třetí Itálie. A pak vidíme zástupce ozbrojených sil Spojených států. Následující vojáci, kteří nesou vlajky všech členských států NATO a taky Evropské unie. I ta má za sebou a právě jsme jenom slyšeli, bohužel jsme kvůli nízké oblačnosti nemohli vidět přelet letounu Gripen. Další zástupce, tentokrát leteckých sil armády. Teď nebudou ty krátké intervaly, které by byly v případě jasného počasí, ale budou mezi nimi dvouminutové intervaly právě proto, aby dodrželi bezpečné rozestupy. Takže teďka vidíme přicházet 13. dělostřelecký pluk. Je to jednotka, která poskytuje palebnou podporu pro bojové útvary armády České republiky. Má jak jednotky palebné, které realizují ty samotné palby, tak samozřejmě jednotky, které jsou schopny zjišťovat cíle a poskytovat podklady pro to, aby ty palebné jednotky mohly palbu vést. Já se ještě vrátím, nedokončili jsme o těch dvou jednotkách, které jsme viděli jako první, to znamená 4. brigáda rychlého nasazení a 7. mechanizovaná brigáda. Co se týče 4. brigády, tak ta zároveň má za sebou nejtragičtější podíl na těch zahraničních misích. Například většina obětí afgánské mise pochází právě z této brigády. Byli z ní i 3 čeští vojáci, které zabil sebevražený atentátník v srpnu letošního roku. 3 muži, které vyznamená prezident Zeman dnes večer medailí za statečnost in memoriam. Opět vidíme čelo přehlídky s čestnými jednotkami. Tu je čestná stráž armády České republiky, ale tohle je hradní stráž ve slavnostních uniformách. Pořádkových jednotek, posléze zásahových jednotek a nakonec zahraniční kontingenty, třeba konkrétně z mise Irák, jak máte možnost vidět.
Po těchto jednotkách potom jdou služební kynologové se služebními psy. Zastupují vlastně dvě nejčetnější plemena, a to je německý ovčák a belgický ovčák Malinois, které si unikátně vychováváme ve své chovatelské stanici v Prackovicích nad Labem. No a ten pochodový celek policie České republiky uzavírají jezdci na koních. Jedná se v tomto případě o 6 českých teplokrevníků, které nakupujeme v zemských hřebčínech Kladruby a Písek. Opět tady vidíme zástupce čestných jednotek zemí, které se rozhodly vyslat své armády nebo jejich zástupce, jejich příslušníky na tuto slavnostní přehlídku. Viděli jsme Francouze, vidíme britskou jednotku. Za ní snadno rozpoznatelní Italové a nakonec Američani. Tak, teď je to přímo pohledu. Určitě si všichni pamatují staré samopaly 58, ty už jsou kompletně vyměněny u pozemních sil a v podstatě v celé armádě České republiky. Já jsem mluvil o 4. brigádě, rychlého nasazení. 7. mechanizovaná je vlastně tou druhou bojovou jednotkou. I ona plní podobné funkce například v zahraničních misích. Ano, je to tak. V podstatě mezi tyto dvě brigády je rozděleno spektrum schopnosti těchto sil, kdy 4. brigáda tvoří to lehké spektrum a 7. mechanizovaná brigáda těžké, včetně bojových vozidel, pásových, tanků. 4. brigáda disponuje vozidly Pandur, to jsou kolová, a potom vozidly Kaiman a Iveco. Už přicházejí celky vzdušných sil. Tak teď vidíme přicházet celek 25. protiletadlového raketového pluku. Je to pluk, který zabezpečuje ochranu nejenom objektů důležitých pro obranu státu, ale také uskupení vojsk. Jeho příslušníci jsou právě teď v Norsku na cvičení. Jsou to oni, kteří nás zacvičují. Na cvičení Trident Juncture, což je největší cvičení na to, které probíhá letos. Jinak pluk je vyzbrojený především raketami KUB, které budou v nejbližší době nahrazeny, a dále RBS-70NG, což jsou rakety velmi krátkého dosahu. Tady zároveň vidíme příslušníky, jestli se nepletu, 21. základny taktického letectva z Čáslavy. Přesně tak, takže jejich letouny Gripens měly příležitost slyšet úplně na začátku, bohužel ne vidět. Bohužel jenom slyšet. Dále na základně provozujeme letouny L-159 ve verzích A, což je jednomístná verze, anebo T-1 a teď nová akvizice T-2 nebo nově uspůsobené letouny T-2, což jsou výcvikové letouny. 21. základna se zúčastňuje misí Air Policing v Pobaltí a dále misí Air Policing na Islandu. Jinak ochranu vzdušného prostoru České republiky zajišťuje prostřednictvím spojeneckého systému ochrany společného vzdušného prostoru. Probíhá vybírání pilotů, kteří jsou poctěni touto příležitostí, že se můžou účastnit nebo prezentovat svá letadla v rámci takovéto přehlídky, která se zatím konala dvakrát v samostatné historii České republiky. Tak samozřejmě vybírají se z těch nejlepších pilotů, hlavně nejzkušenějších pilotů, a více než o využití palubních systémů, jde o to, jestli ten pilot je skutečně známý svojí péčí o maximální bezpečnost letu, protože ta je při takovýchto událostech absolutně nejdůležitější. Samozřejmě výběry pilotů pro různé akce je celkem složitá záležitost. Do misí potřebujete piloty, kteří jsou combat ready takzvaně, to znamená mají nalétáno 140-160 letových hodin za rok, plus doplněné nějakými 40 hodinami simulovaného výcviku. Ale 21. základna pochopitelně nejsou jenom letadla, je to celé to zabezpečení
té letecké základny, která plní zároveň nebo má v budoucnu plnit i roli host nation support. To znamená, musí být schopna přijmout alianční letku. Tady nám prochází vojáci z velitelství výcviku Vojenské akademie, což je v rámci armády České republiky školící centrum, kde probíhají speciální kurzy, odborné kurzy a kariérová příprava nižších důstojníků. Vzdělávání vyšších důstojníků zabezpečuje potom Univerzita obrany v Brně, tak jako i studium, prezenční studium i dálkové studium v rámci Univerzity České republiky. A jsou to v podstatě vojáci, kteří mají svoje civilní zaměstnání a v rámci kontraktu s armádou plní úkoly podle potřeb armády, zúčastňují se pravidelně výcviků a zasahují tam, kde je potřeba, ať už jsou to povodně. Tolik tedy příslušníci, nastává prezentace techniky, jednak armádní, jednak techniky ostatních složek integrovaného záchranného systému. Vidíme motocyklovou četu hradní stráže. Stráže následuje technika, kterou využívá vojenská policie. Konkrétně vidíme vozidla Iveco, jsou to lehká obrněná vozidla, jsou vyžována zejména pro lehké motorizované prapory, pro přepravu pěchoty a jejich podporu. A dále je tato platforma využívaná i pro další zbraňové nebo podpůrné systémy. Můžeme na těchto platformách vidět rušiče, můžeme na nich vidět sanity a další techniku. Tady už vidíme vozidla, která známe i od jiných, řekněme, speciálních sil? Ano, přesně tak. Tohle je vozidlo Land Rover Cayman. Je to vozidlo, které využívá 43. výsadkový prapor. Tvoří páteřní výzbroj tohoto praporu, vyznačuje se vysokou mobilitou a zároveň palebnou sílou, kdy v podstatě může být vyzbrojeno 12 sedmičkou anebo 30 mm granátometem. Dále za nimi jsme viděli lehké vozidla pro odstřelovače a průzkum. Jsou to čtyřkolky, slouží pro přepravu odstřelovačů do prostoru a potom se oni skrytě přesunou a provedou úkol, který mají. Když se vrátím k Land Roverům, jak rozšířené jsou mezi speciálními jednotkami napříč světem? Využívá je víc armád, určitě využívá britská armáda. Toto vozidlo, jak jsem říkal, má vysokou mobilitu. Je to přesně to, co výsadkové jednotky potřebují, pokud neplní úkol vysazením padáky. My v rámci požadavků na rozvoj sil rychlé reakce, kam právě 43. výsadkový prapor patří, připravujeme jeho rozšíření na výsadkový pluk a s tím spojené pořízení vozidla, lehkého útočného vozidla, které by poskytlo větší ochranu při zachování mobility. Jsou tahle vozidla součástí misí v zahraničí, například v Afghánistánu? A tyto vozidla konkrétně ne, a to je právě ten požadavek, kdy tyto vozidla mají poměrně nízkou ochranu osádky, a proto právě ta připravovaná akvizice pro lehké útočné vozidlo.
A když se tady díváme na Iveco, to jsou ta obrněná vozidla, ta v akci byla. Ano, ta byla v akci. Výhodou tohoto vozidla je ochrana právě proti těm výbušným systémům, které jsou používány zejména v Afghánistánu. Dále je obrovskou výhodou to, že vozidlo má dálkově obsluhovanou zbraňovou stanici. To znamená, veškerá osádka vozidla je uvnitř a je kryta. To znamená, není tam ten takzvaný top gun, neznamená ten střelec, který je vystaven poměrně velkému nebezpečí v případě napadení nebo výbuchu vozidla. Viděli jsme tam také ta stejná vozidla, která byla osazena jinou výzbrojí, jinými přístroji, a to sice rušič pro ochranu před aktivací například nastražených výbušných systémů. Tady můžeme vidět vozidla, předpokládám, chemická, která také využívají platformu Land Roveru. Chemická jednotka je jednou z velmi uznávaných jednotek v rámci armády České republiky. No, přesně tak. Česká republika, armáda České republiky dominuje v této oblasti v rámci aliance a v podstatě svým způsobem určuje vývoj v této oblasti v rámci aliance. 31. pluku radiační, chemické a biologické ochrany, souprava lehkého obrněného vozidla CDRN a dva Land Rover Defender 130 RH. 4. brigáda rychlého nasazení se představuje Land Rovery Defendery 110 R7, agentura komunikačních a informačních systémů, potom dalšími dvěma Land Rovery. V podstatě v tom lehkém spektru můžete vidět ty dva nosné podvozky, a to je Land Rover a to je podvozek Iveco. Tady vidíme v úpravě sanitka. A poslední dvě vozidla jsou vozidla Dingo. Tyto vozidla byla použita v rámci zahraničních operací na území Afghánistánu a v tuto chvíli jsou ve výzbroji protiletadlových jednotek, kdy jsou na těchto vozidlech jejich jednotky ochrany. Přesně tak, a dále využívají také jednotky, které používají právě ty systémy protivzdušné obrany velmi krátkého dosahu. A tedy RB-70. A nyní nám přijíždí už ta těžká část vozidel, které máme. V první řadě je to tank T-72M4CZ. Je to modernizovaný tank sovětské výroby, postsovětské výroby, který byl českým vojenským opravárenským podnikem přestavěn a v podstatě z 90% byly do tohoto vozidla implementovány nové a moderní systémy. A vozidlo, nebo tyto tanky máme ve třech verzích. Jedna verze je bojová, velitelská a ta poslední je vyprošťovací tank. Jak si tento tank, který je konstrukčně ze 70. let, obstojí v konkurenci dalších těžkých tanků, jako Abrams, Leopard, izraelská Merkava? Už z hlediska jeho váhy, tento tank váží zhruba 50 tun, moderní tanky, jako je Abrams nebo Leopard, ty váží okolo 70 tun, čili my jsme v podstatě na hranici s tímto tankem, to znamená jediné, co se dá jakoby ještě zlepšit, jsou jeho systémy vyhledávání ničení cílů. A to je těch 90%, které se nakonec změnilo. Tak, a to je to, co dělá ten tank opravdu nebezpečný, ta schopnost vyhledat cíl a zničit cíl za zachování vysoké mobility. A to je jedna z výhod, kdy lehčí tank samozřejmě má mnohem vyšší mobilitu než tank těžký. Tady vidíme právě to zmiňované, tady už je vozidlo BVP-2, respektive vyprošťovací vozidlo. Podvozek BVP-2, nebo platforma BVP-2 je nosnou platformou u 7. mechanizované brigády, kde v podstatě veškerá technika od počínaje bojové přes tu podpůrnou, kde jsou minomety, až po tu zabezpečovací, kde máme spojovací vozidla, zabezpečuje vysokou mobilitu této brigády. Zde vidíme konkrétně ambulanci, která slouží k odsunu zraněných vojáků přímo z bojiště na stanoviště lékařských jednotek, které máme v sestavě. BVP-2 je jeden z těch systémů, které chce armáda nahradit. Je to jeden z největších tendrů moderní historii, 53 miliard korun. Je to tak, připravuje se velká akvizice, v podstatě nahrazení celého tohoto systému vozidel na platformě BVP-2,
což je 210 vozidel v různých modifikacích. A pro 7. mechanizovanou brigádu to bude znamenat výrazné navýšení jejich schopností, jak v působení v rámci ochrany České republiky, tak i v aliančních uskupeních, anebo v rámci systému kolektivní obrany. Tady vidíme 152 mm kanonové hofnice Dana, ty jsou součástí 13. dělostřeleckého pluku. Jsou to houfnice z roku 77, čili svým způsobem už zastaralé. Opět připravují se další akvizice pro náhradu těchto zbraní, už jenom kvůli ráži, kdy v rámci NATO je standardizovaná ráže 155 mm. A za Danami následuje opět technika 4. brigády rychlého nasazení. Uvidíme dva minomety Pram vzor 82. Takže ne nákladním automobilem Tatra T815. Jednoduchým způsobem lze tuto zbraň demontovat z podvozkové části a připravit ke střelbě. A následuje Artur, tedy vysoce mobilní, pasivní radar, který je určený. Za těmito kanonovými hofnicemi jede jeden z těch průzkumných prostředků, o kterých jsme hovořili. Je to dělostřelecký radiolokátor Artur, který je schopen zjišťovat palbu nepřátelského dělostřelectva a zahájit jeho ničení v okamžiku zjištění, tak jako varovat vlastní cestou před dopadem střel, které zjistí ve vzduchu. Tady už vidíme Gripeny pletouny čtvrté generace a už tady máme slibované Mi-24. Ty budou, je to takový ikonický vrtulník v nejbližší době, ale bude nahrazen víceúčelovým vrtulníkem. Je to takový velký tender právě vzdušných sil očekávaný. Ten tender je nutný v tom, že ačkoliv někdo by mohl uvažovat o tom, že bitevní vrtulník bude nahrazen víceúčelovým, takový je celosvětový trend a ty nové víceúčelové vrtulníky nám umožní kompatibilně se zúčastnit operací NATO. Každopádně pohled na siluetu vrtulníků Mi-24 je úctyhodný a myslím si, že každému příznivci letectva zaplesá srdce vždy, když tuhle siluetu uvidí. A vidíme barvu trikolory, modrá, červená, bílá, barvy, které provázejí tento národ, vlastně dva naše národy, český, slovenský, už 100 let. Já myslím, že musí to být čest pro každý typ vojenské techniky rozloučit se trochu symbolicky s aktivní službou při přehlídce při příležitosti 100 let založení Československa.